Krabímu a vy prosím dobře a pozorně poslouchejte. Dámy a pánové, to víno zřejmě bude skutečně zaujímavé, že nebudu vědomě znám a spíš, že nejsou rozdávačný, spíš takový lakočný, ale dnes tedy vám rád dělal radost. Jan Helský se tady těčí na údolí Moravské brány od roku 1306 plus minus minus. Zakládal tu člověk, jehož jméno je s názvem hradu úzce spojeno. Kdo z vás se přihlásí a první řekne jméno šlechtice z Slezska, který Helský zakládal, má u mě tady ten šeček. Helfried odkud? Z Linavy, pan Helfried z Linavy. Prosím, zapamatujte si to do příštího roku, protože tato kvízová otázka se určitě bude opakovat. Je to tak. Dnes to není nic neobvyklého, věkové rozdíly mezi partnery, vy třeba Bohu, Matuš, nebo tak nechci jmenovat, ale kolem roku 1580 se na Roštině seděla Kateřina z Ludanic, tehdy pouze 14letá slečna, a tu si vzal jeden významný český šlechtic. Byl to, protože jsme neslyšeli, Petr od Rožomberka a Gratulujeme. Myslíš, že by tam byl koš? A ty kalinky? To se musí furt si někdo, kdo si troufne odhadnout, jak se říkalo v středověké toaletě. Výzornice. Budeme si křičet. A nebo taky ze středověku tomu říkali sroň, srovod, lazina. Gratulujeme, se správně odpovědí. Tak tady už to vypadá, že přecházíme do poslední fáze vylévání káže, kde tato hmota musí projít filtrací a poté prokapat do našeho demižonu, do našeho památného demižonu, který zde bude uschován, ale to se dozvíme v zápětí od samotného Karla IV. Mám tu zajímavou poznámku od pana Furkrabího, protože ve zdejších sklepech jsou uloženy kovářské práce a další věci, které jsou vlastně mnohem méně důležité, než to, pro co jsou sklepy původně a správně určeny, a to je pro skladování vína a jeho zraní. Nezbývá tedy, než pokácet pár dubů, nadělat sudy a víno nechat zrát pěkně v dubovém domečku. Ano, je to tak, za pár let se tady sejdeme a do všeho se pustíme. Ovšem, vy nemusíte čekat pár let, protože ve vedlejší místnosti je burčák. Je tam také spousta vína z vinařství Dvůr pod Starýma horama. Kdybyste nevěděli, kde to je, tak to jsou Boršice u Pochlovy a celé toto setkání a tato slavnostní událost se odehrává díky jejich provozovatelům a majitelům Petru a Ondřeji Gottwaldovi. Prosím, zatleskejme jenom tak autorům nápadu se sejít zde a nyní už předávám vám, poprosím vás, abyste se utišili. Ano, i vás požádám, abyste se utišili. A předávám hlas Karlu IV., císaři německému, králi české. Už je věřte, vážení hosté, že jsme opravdu uchváceni krásou města, totiž chtěli jsme říci krásou lidových tradic.
místnost hlédnout. A tak jsme pojali myšlenku zajímavou. Tato šťáva, kterou zde mistr Petr teď pomalu dolisuje, zůstane zde na Helši. A pán čerstvě pasovaný královský kurkrab dostane svůj první z této šťávy vytvořit onen zlatý moh, který nám závidí kraje široko daleko. Má na to celý rok a my si to za rok přijedeme zkontrolovat a ochutnat, jak se mu dílo podařilo. Co říkáte? Přijedete také? Výborně, tedy dobře se máte a užívejte těchto svých darů. Děkujeme za pozvání a za rok